Čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska si popovídáme o temné straně Discordu. Na Discordu jsem se chtěl zaměřit i v minulosti, ale stihnul jsem to až teď konc, protože jsou zase nějaké nové věci, které jsem rovnou tady zapojil tady do toho videa a dneska si popovídáme o tom, jak je Discord špatný a co na něm je za temnou stránku, protože na Discordu je toho sakra hodně a já tady mám otevřených hrozně moc záložek, abych vám všechno ukázal, co se na Discordu nachází. Z začátku chci říct, že video možná není vhodný pro slabší povahy a pokud vám takový obsah vadí, tak na video dál nekoukejte. Všechen podobný content, jako je tenhle bez cenzury a mnoho dalšího víc exkluzivních věcí najdete i na mým Hero, Hero kde za 4 eura měsíčně dostanete přístup k hromadě kontentu, videům dřív, je tam teď soutěž a ještě k tomu budete mít videa bez cenzury a exkluzivní videa, které jsou pouze na Hero Hero. Co je to Discord? Kdybyste vůbec nevěděli, co je Discord, Discord je platforma, která teď hodně vzrostla díky tomu, že přišel COVID a vím, že i hodně lidí ji využívalo na studování, že se prostě učilo přes Discord. Taky to byla jedna varianta toho, jak se učilo na dálku. Discord je vlastně taková síť, kde si vytvoříte vlastní server a na ten server pak můžete zvát lidi a četovat o různých věcech. Můžete tam i volat, sdílet si obrazovku, hrát společně hry, máte tam napojení na Spotify a tak dále. Je to taková hodně jako komunitní věc. asi jestli sledujete nějaký ostatní tvůrce, tak víte, že všichni tvůrci mají prakticky svůj vlastní Discord. Já osobně mám taky svůj Discord, na který se můžete připojit dole přes odkaz v popisu videa. Ale Discord samozřejmě není jenom pěkný, příjemný, ale díky tomu, že Discord je takhle otevřený, můžete si vytvořit privátní servery, na který pozvete jenom nějaký lidi, tak samozřejmě to trošku vymklo kontrole a na Discordu se začaly objevovat poměrně velice podivné věci a my si je dneska probereme a ukážu vám, co všechno se na Discordu našlo. Předpokládám, že se nenašlo všechno, že tam ještě dost věcí takových špatných, který tady máme je. První případ, který tady máme tak je z ledna 2022 a odehrálo se to v Northportu, kde tenhle ten Patrick Shane Pensák naváděl svoje oběti skrz herní platformy. Výžíval k tomu Discord, využíval Roblox a využíval Twitch. Co vlastně dělal je, že se pojmenoval na Xbox Diamond Girl a snažil se takhle catfishnout nějaký děti, aby s ním šli potom na Discord a skrz videohovory je nutil například jít do sprchy, vypít svoji moč, olíznout svoje výkaly, vypít svoje a tak dál a všechny tyhle ty videa si nahrával a potom je ty videa mohl využívat k blackmailingu. Takže tohle je takový jeden případ, který se na internetu řešil, kdybyste si to chtěli přečíst, všechno vám tady ukážu ohledně toho, co budeme řešit. Ale využíval to právě skrz live streaming, skrz Roblox a skrz Discord a Twitch. Takže využíval k tomu Uh, jakoby dneska moderní věci, které prostě spoustu dětí a spoustu uživatelů využívají, protože jsou to prostě moderní sociální a nějaký funkční sítě ale bohužel jsou tady i jedinci, kteří to využívají tímhle způsobem a předpokládám, že on nebyl jediný, že to využívalo mnohem víc lidí, než je on, ale on naštěstí byl dopadnutý, chytili ho a je teď konc ve vězení. Jo, prakticky potom za ten blackmailing chtěl prostě vidět nějaký sexuální akty s tím, že vyhrožoval, že ty videa, který má zveřejní, takže prostě klasický blackmailing. Ale je to absolutně odporný. Další případ, co je na Discordu velký problém, je právě CP. Pokud nevíte, co to je, je to Child. Je to dětská. Je tohle, je na Discordu bohužel obrovský a nějaký servery jsou udělaný takovým způsobem, že ani z názvu vlastně třeba nepoznáte, o co se jedná. Co jsem koukal, tak ty servery se většinou jakoby skrývají za tím, že mají to CP v názvu, ale mají to třeba daný jako Chess Piece, anebo Casual Politics. Jo, mají to jako, mají to CP, ale mají tam zvolený jiný slova. Věta, se kterou se tady na těch serverech můžete třeba setkat je S2R. E-F-Y-K-Y-K-D-M-M, což znamená send to receive if you know you know direct message me. Tohle se hodně využívá v těchto, v komunitách CP, že se pokud víte, pošlete mi něco a dostanete za to něco a tak dále. Jo, prostě se tam tradují takovýhle fotky na těchto těch serverech. Těch serverů je hodně, tady jsem vybral jako příklad, jak by to mohlo vypadat. Nejsou to asi úplně CP servery, ale jsou to servery k jedné problematice, ke které se ještě dostaneme. Většinou tady těch serverů funguje, že se platí přes krypto, aby to nebylo trošičku dohledatelný. Funguje tam taky to, že čím víc lidí pozveš, tím lepší obsah dostaneš. Tyhle ty servery jsou většinou i zařízeny jako biznis, že tam máte spoustu kanálů a rolí, díky kterým můžete vyhledat přesně to, co chcete. Můžete hledat podle věku, bydliště a tak dál, prostě různých preferencí, který ty admini na tom serveru nastavili. Je to prostě absolutní bizar. A tohle na Discordu je velký problém. Jenom servery, o kterých jako jsem věděl a viděl jsem je na videu a v nějakém tom researchi, když jsem si dělal, tak všechny jsou naštěstí smazaný. Takže Discord tady na to nějakým způsobem reaguje, ale kdo ví, kolik privátních serverů takhle na Discordu existuje. Musí by jich být hrozně moc. Další server, který byl velmi podivný, se jmenuje Vans Kingdom. Tole byl vlastně server, který se točí okolo krále, který je alfa male a hledá submisivní dívky. Na ten server, abyste se dostali, mohli tam nějakým způsobem fungovat, tak jste se museli ověřit a museli jste se ověřit tím, že vyfotíte jemu, tomu Vanovi, asi předpokládám, fotku v DMku, kde na papíru držíte. Uh, napsaný text hashtag ven -owned, jakože vás ten ven vlastní. Na tom serveru byly různý NSFV konverzace, byly tam místnosti určené, třeba turbate together a tak dále, prostě úplně jako takový, já nevím ani jak to popsat, je to prostě takový, no je to prostě divný, jako problémy v tom, že prostě všichni jako co tam byli a nějakým způsobem na tom serveru fungovali, tak ten server měl pravidla 11 plus let a všichni tam byli, co, co, jsem koukal, tak většina těch holek, který tam na tom serveru byli, byli okolo 14 let a on si je dokázal prostě nějakým způsobem psychicky absolutně jako přivlastnit a oni dělali přesně to, co chtěl. On si z nich dělal svoje otroky na tom serveru. Naštěstí opět ten server je smazaný, přišlo se na to aby během několika měsíců, co existoval, se vymazal a už prostě neexistuje ale opět, kolik těhle serverů ještě na Discordu je. Něco podobného jako ten první příklad, který jsem vám ukazoval, taky i tenhle, a je to opět to, že někdo přinutil někoho něco dělat. Tady ten příklad je ohledně trafikerů. Trafikři jsou na Discordu taky docela velký problém a zrovna tady ty trafikři právě takhle překecali jednoho kluka, kterýmu, jestli se nepletu, bylo 15? Kluk se bavil s někým na Discordu a ten na Discordu, se kterým se bavil, mu slíbil, asi předpokládám, jeden z nich mu slíbil, že bude mít lepší život a, a ať pro svoji mamku zanechá vzkaz, kde bude napsaný, ať ho nehledá a ať si s tím nedělá starosti. Ve výsledku, co se stalo, tak jeho lepší život, který mu ten člověk slíbil, byl to, že žil se čtyřma dalšíma mužema přívěsu, který se brzy stale jakoby jeho rodiči a měl svoji vlastní specifickou roli. Byl prostě jejich otrok, který musel dělat všechno, co mu oni řekli. Tohle trvalo jeden celý rok. Jeden celý rok byl ten kluk uvězněný v nějakým přívěsu a musel plnit všechno, co mu oni řekli. Naštěstí všechny ty lety, které dopadly, jsou vyvězení a už je tohle vyřešený a kluk teď schodí na nějakou psychiatrickou léčbu a tak dál. Musí se s toho prostě nějakým dostat. Myslím, že tohle už je taky trošku starší případ, tohle z roku 2019. A human trafficking ale je na Discordu docela dost rozšířený. Co je na Discordu taky rozšířený, jsou extrémisti. Jo, jsou to různé rasistické skupiny a tak dále, které se prostě ukládají na nějakou jednu určitou věc, kterou nenávidí, nebo spíš barvu pleti, kterou nenávidí a zakládají díky tomu celý servery. Tohle je napojený i na servery, které jsou ohledně terorismu, který se na Discordu nachází. Tady jsem našel screenshot jednoho serveru, který se jmenuje tak, jak se jmenuje. Asi všichni víme proč a i víme, co tady je asi přesně napsaný. A pak je tady odkaz na další server, který je asi podobný to tomuhle. Že prostě nenávidí tyhle ty věci, chce se bavit o těch třech písmenech a ty další tady píšou, že nenávidí to, a jestli se můžou na ten server připojit, to píšou dva další lidi a těhle serveru je na Discordu strašně moc, ať už jsou to nějaký extrémisti, nacisti, fašisti, rasismus a tak dále, je tady to prostě strašně moc na tom Discordu a je to díky tomu, že ten Discord je prostě anonymní. můžete mít jakýkoliv jméno, jakoukoliv fotku, nikdo o vás nic neví, ty servery jsou privátní a lidi jsou prostě díky tomuhle víc odevření a říkají to, co si doopravdy myslí a je to absolutní bizar, protože těchhlech Discordů je strašně moc. Další, co je trošku problém na Discordu, jsou fury komunity. Nemám úplně nic proti klasickým fury komunitám, mně osobně to přijde akorát divný, ale chápu, že někomu, někoho to prostě baví si tvořit ty kostýmy a dělat si takovéhle věci, ale i v těhle komunitě jsou nějaký extrémní uživatelé. Byl tady příběh o nějaké ženské a chlapovi, nebo nevím, kdo přesně to byl, ale vím, že natočil video na YouTube, kde se přiznal k tomu, že je zoo. Jo, a že potom lidi nechápu, jak by to mělo být a přirovnávalo to k tomu, že to je stejný jako homosexuálové, když přicházeli s tím, že jsou homosexuálové v roce 1960. Že to je stejný princip. Že v budoucnu tohle bude povolený mít vztah se zvířetem. A zrovna tam zmiňovala, nebo zmiňoval, že ho přitahují německý ovčáci? Je to vlastně úplně ten stejný uh, problém, jaký jsem vám ukazoval v tom videu nedávno, kde jsme se bavili o tom YouTube kanálu, který má vlastně psa za svoji ženu. Tohle je úplně ten stejný princip. Ale tady je to opět zase to, že to je někdo extrémní v nějaké skupině. V každé skupině je někdo absolutně extrémní. Ve, ve feminismu jsou extrémní jakoby jedinci, který dělají věci, které by ty ostatní neudělali. To stejné je ve veganství, to stejné je prostě ve všech takovýchhle skupinách. Vždycky se někde najde jeden ten člověk, který jde do extrému a ty ostatní z té skupiny ho za to nenávidí, protože kazí prostě obraz všem těm ostatním. A to je případ právě těch několik fulíků, který jsem takhle viděl na těch discordech, že prostě mluví tam o vztahu se zvířetem a tak dále. Je to prostě absolutní bizar. Je to úplně ten stejný princip, jako jsem vám zmiňoval v tom videu o tom YouTube kanálu ohledně to těch zvířat a těch zou. Je to vlastně úplně to stejný, jenom se to dělo na Discordu. Další problém, který tady na Discordu se objevuje, je revenge porn, což je vlastně pornografický materiál, který sdílí uživatelé a je jakoby soukromý. Jo, jsou to prostě líknutý nahý fotky většinou se právě se menuje revenge porn, jakože je sdílíte třeba po rozchodu, že se chcete jakoby pomstít někomu, tak sdílíte ty fotky a těhle těch serverů je na Discordu mraky. Mraky je na Discordu a je to absolutní bizar. Dokonce to zašlo tak daleko, že v Irsku museli změnit zákon. Jo? Až takhle daleko to došlo, protože v Irsku existoval server, kde bylo přes 500 uživatelů, kde se sdílelo právě revenge porn. Začalo to tím, že se tam sdílel obsah, který byl prakticky líknutý z OnlyFans. Jo? Byly to fotky z OnlyFans, který jste na tom serveru mohli vidět bez toho, aniž byste museli zaplatit nějaký měsíční poplatek. Tohle se ale trošičku zvrhlo a najednou se tam začaly objevovat fotky, které byly poslané privátně. Jo, takže to byly prostě soukromí fotky, které se nikdy neměly dostat na veřejnost. Na tom serveru bylo ke konci toho vyšetřování nalezeno 11 000 fotek. Dokonce, tam ty admini si s tím dali takovou práci, že jste si ty fotky mohli vyhledávat i podle toho, v jakém městě v Irsku. Ty dívky nebo ty fotky, které tam byly pocházely. Pak se ale zase dostala informace na povrch, že na, tej na těch fotkách nebyly jenom ženy, kterým bylo nad 18 let, ale byly tam například i 15 letý děti, i mín. Jak jsem říkal, tahle věc v Irsku prostě tak vybouchla, že se musel změnit i zákon. Z zavedli tam něco, že omezují sdílení soukromých fotek bez souhlasu, který dostanete dopředu, a ten server byl zrušený. Pokud si o tom chcete přečíst víc, tak to určitě najdete, když napíšete Irish Discord uh, Revenge. Porn, jo, vygooglíte to a zjistíte si o tom všechno, ale tohle je na Discordu velký téma a je tam to strašně moc. Další problém, který na Discordu je, jsou teroristické skupiny. Není to jenom. Uh, terorismus typu tohle. Tady je třeba týpeček, který zavinil 10 smrtí a 3 vážné poranění v Buffalo v New Yorku, díky tomu, že tam vystřílel, myslím si, že park nebo něco takového. A celou tuhle věc si vlastně domlouval na Discord serveru. Komunikovali na Discord serveru, psal tam prostě informace ohledně toho a tak dál. Takže opět taková nějaká, nějaký etex nebo útok se stal díky tomu, že si ho plánoval na Discordu. Tohle není ale úplně jediný, protože Discord je po populární I mezi teroristama, třeba v, v Sýrii. Řeší se tam různé strategie tý skupiny, verbování nových uživatelů, oficiální zprávy od těch teroristických organizací, odkazy na Telegram a sdílení komentářů a strategií těch skupin. Nejde přímo, ne, ne, nenašel jsem vůbec žádný screenshoty z těch Discordů, předpokládám, že to bude hodně privátní a nemůžete je úplně jen tak dohledat, ale podle, myslím si, že Wired na to dělal nějaký research a právě zjistili, že tyhle ty servery existují a řeší se tam na nich tyhle ty věci a můžete se vlastně do nich nějakým způsobem sami zapojit, když věříte těm věcím, co oni povídají. Dokonce byl tady případ, že právě 15-letý kluk, který se připojil tady k té skupině, tak začal potom sdílet video právě na těch Discordech kde sdílel například video, jak se vytvořit vlastní bombu a jak ji aktivovat v nějaké blízké lokaci. Bomba, jestli se nepletu, se jmenovala TAPP a pojmenovává se taky jako Mother of Satan. Jestli se nepletu, tak se video jmenovalo Must Fight Them and Move Ahead, ale ty videa taky pojmenovával jako Cooking Recipes a Explosive 111. Ty Cooking Recipes předpokládám, že to bylo schválně pojmenovaný kvůli tomu, aby to obešlo Discord, moderaci obsahu, kterou si ale jako admini serveru můžete vypnout. Naštěstí teenager byl chycen, zatčen a tady je zpráva z 21. března 2022, že se nepřiznává k těm chargeům, který dostal vlastně díky tomu, co udělal. Ještě tady samozřejmě existuje jeden případ, který jsem už zmiňoval v jednom videu a je to případ Bianky Duvis, kde vlastně tahle ta dívka měla za kamaráda nějakýho týpka na Discordu a jeli spolu na nějaký koncert. Tahle holka a tenhle ten týpek. Potom se ale stalo něco, co úplně nikdo nečekal, protože tady, když se ukázaly nějaké zprávy, tak na tom koncertu týpka uh, se prostě políbila s nějakým klukem jiným. Důležitá informace je to, že ta holka nebyla ve vztahu s tím klukem a i mu to dala jasně najevo, že prostě nejsou spolu. Ale on si ji nějakým způsobem přivlastnil. Jo, potom tady psala právě nějaký svůj kamarádce, že si dala prostě pusu s tím jiným klukem, ne s tím jiným kamarádem, a dali si prostě pusu, drželi se za ruce, všechno, pochvalovala tam všechno, a potom to skončilo tak, že ten týpek, Tenhle ten jí zabil a za ní na Discord poustnul fotku s jejím podříznutým krkem a napsal k tomu, že jí bolí krk. Jo, že mě bolí krk. Dal tam prostě fotku tý nahý holky. Pak na svůj Instagram dal tyhle ty posty, kde napsal, že přichází peklo, uh, že se omlouvá Biance a že potom děkuje všem, který k němu byli hodní a že všem chybí. Teď konci vyvězení týpek byl odsouzený za vraždu, protože prostě neunes to, že ta holka s ním bejt nechce, chce bejt s někým jiným a prostě ji zabil. Absolutní fucking bizar a tohle se prostě odehrálo na Discordu. Jenom takovýhle případ, prostě tak, takhle jsou lidi divní. A to ani nezmiňuji, že na Discordu je taky spousta serverů, kde se nachází gore, animal abuse, skemeři, skemru je na, ty, na Discordu extrémně moc. Už vám určitě přišly různé zprávy, kde vám přišel invite na nějaký server, přišlo vám, že se s váma někdo chce kamarádit, přišlo vám, že vám někdo poslal nějaký QR kód, nebo jestli nechcete free nitro. To jsou klasické tyhle ty skemy, na který když se nachytáte, tak do, prakticky přijdete o přístup k Discordu a jestli máte stejný heslo, tak i k různým ostatním uživatelským účtům. Takže tady na ty skemry pozor, protože to je na Discordu mi přijde, že nejvíce rozšířených ze všech těle těch problémů, který jsme si tady dneska pojmenovali. Skemři jsou prostě absolutně všude, ale na Discordu jich je strašně moc, protože přístupu na Discord vám vlastně stačí přes telefon naskenovat QR kód. A pokud ten QR kód naskenujete tím, že vám ho někdo pošle, že vám slíbí free nitro a vy ten QR kód na, naskenujete, tak vlastně toho člověka přihlásíte na svůj Discord a on už si potom může dělat, co chce prakticky. Takže Skemři jsou strašně moc a není to jenom ohledně přihlášení na Discord účty, ale je to o různých e, kartách jako PaySafe karty, je to o různých prostě subscriptionech, o různých herních itemech a tak dále, je prostě hrozně moc těle těch věcí. Je to taky problém i ohledně toho catfishingu, že se prostě na Discordu vydáváte třeba za holku, nebo jako, jako, holka se vydáváte za kluka a tak dále, prostě můžete mít nějaký divný podněty k tomu, co chcete prostě špatného udělat. Protože Discord je prostě extrémně anonymní, a může se tam prakticky vytvořit cokoliv. Já si osobně nemyslím, že Discord je úplně špatný. Discord je prostě něco, co tady chybělo. Je to super síť, kterou já využívám prostě díky tomu, že tam mám moji komunitu. Jste tam vy se mnou, píšeme si tam prostě všechno, sdílím vám tam nový videa a takhle. Ale samozřejmě, jako každá jiná věc, Discord se dá využít i k nelegálním a špatným věcem, jako jsem vám tady dneska ukázal. Je dobrý, že se to aspoň trošku řeší. Ty servery ale prostě furt existují, protože jsou privátní. Těch serverů je hrozně moc. Skrývají se za nějaký různý jména, který úplně hned jako nepoznáte, že by se tam mělo jednat o dětskou bófii nebo zo a tak dále, prostě to nepoznáte z toho jména. Museli byste se na ten Discord připojit a pak až byste možná věděli po nějakým ještě ověření, co se na tom serveru přesně nachází. Mají to prostě tak vošéfený, že ne každý člověk zjistí, co na tom serveru je. A to je velký problém. Ale myslím si, že tohle je prostě problém všech sociálních sítí, protože díky tomu, že dneska máme prostě tak extrémně jednoduchý přístup k internetu, tak se ukazuje, jak lidi jsou doopravdy zvrácený. Můžeme si říkat, že dřív třeba ty lidi zvrácený takhle nebyli, že za to může TikTok a tak dál. Já si osobně myslím, že lidi byli zvrácený vždycky a teď to jde na povrch jenom kvůli tomu, že máme prostě mnohem jednodušší přístup k internetu a k různým službám, který nám umožňují být anonymní. A to je prostě problém. Ale Přijde mi, že lidstvo je pořád absolutně stejný a nechutný. Tohle je za mě všechno pro tohleto video. Díky, že jste to dokoukali až sem. Díky za vaši podporu. Díky za jakýkoliv komentáře tady necháte pod tímhle videem. Pokud se vám tohle video líbilo, hoďte like a jestli chcete někoho osvětit o tom, co se na Discordu nachází, můžete tohle video přeposlat taky dál. Budu rád. Díky mu za vaši podporu. Díky za podporu na Hero Hero. Jste absolutně skvělí, já vás vůbec nechápu a my se uvidíme příště. Čekni si možná g jestli chceš koupit nějaký levný věci za velmi levný peníze. Uvidíme se příště zatím. Čejego. Generování obrázků pomocí umělé inteligence je technologie, která je tady s námi již nějaký pátek a schytala spoustu kontroverze. O tomhle tématu se ale dnes bavit nebudeme. Podíváme se na trošku temnější scénu generace obrázků pomocí umělé inteligence, a to NSFV generace. NSFW znamená Not Safe for Work. Existují zde ale weby, které se zaměřují jen na generaci NSFW obrázků. Než se ale podíváme na tyto weby, probe si ještě částečně technologii deepfake.